Je, že polovička ich je zbytečných, že Maťo? Tých karet. Často prohrál dneska ve Štefanovie. To však vaše? Dobrá byla! Kajali! No. Bál! Oh, prčí! Na kar. Kaladi! Dobrá Mila, pro teba je dobrá Mila. Ale hore, hore. No, no, no. Mila! No, daj ho tam! Daj ho tam! Zajudíte! Zakončí! Je to možné toto? To je ono! Jaký pošaj, taký hráč. Lebo ten hraje hokej. Áno. No a myslím, že neviem, či je fotbal nehráčil. Ahoj. Čau! Čau! Čakaj, čau, kričí. Čau! Pomaly! Jak? Krásne!
bacit najprv. Výborne, Milan.